Dobré odpoledne ještě jednou. Já jsem si připravil přednášku s názvem Králičí nory regulace. Králičí nory je teďka v dnešní době celkem populární termín Salenky v říši divů. V podstatě, když spadneme do králičí nory, tak postupně zjistíme, že ta nora v podstatě nemá dno. A až za strašně dlouhou dobu zjistíme, že vlastně se z té nory vůbec nemůžeme dostat, že vlastně z té nory nevylezeme. Já se budu snažit svoji přednášku trošku ladit, aby to neskončilo, že to bude velký povzdech bílého muže ve středním věku, který si myslí, že se svými regulačními pravidly tenhle ten svět řítí do záhuby, ale nemůžu slíbit, že se mi to jako podaří. Takže prosím případně o nějakým způsobem toleranci. Když se díváme na svět regulace, tak možná někde v hospodě u piva si můžeme říkat, že ta regulace by měla být co nejmenší, minimalistická, že vlastně stát, regulátor, úřad, úředník nemůže vyřešit všechny problémy světa, že na tom máme být my a případně sledovat nějaké pokyny z desatera, ale ta realita je jinačí a vlastně v každém sektoru, se kterým se potkáváme životním, tak ta regulace čím dál tím víc propletenější a svazující ty dané sektory minimálně na evropském kontinentu. Jsou to prostě už jenom teoretické debaty a v podstatě, když se podíváme na jakýkoliv sektor, tak vidíme, že ty pravidla, která to svazují, že jsou čím dál tím víc detailnější, skoro jako kuchařky, které nám říkají, kdy co máme přidat, jakou ingredienci. Bylo to i v historii. Na začátku snad úplně ne. Vždycky člověk měl nějakou tendenci, chuť komunikovat na dálku a v rámci nějakých pravidel, která si nastolil a nějakých sady znaků se už prostě kdysi dávno snažil komunikovat a naznačovat obráncům pevnosti, že co se s nima stane, až tu pevnost přepadne a vypálí kouřové ohně, signály vlajkama, signály různýma dřevama. To všechno byly prostředky, které člověk na začátku vlastně se snažil komunikovat na dálku a neexistovaly tam nějaká regulační pravidla. Nicméně velmi brzo vlastně stát nebo předstátní útvary zjistili, že chtějí mít nějaký monopol na komunikaci na dálku. Ať už se to týkalo různých tiskových zákonů a systému cenzur, ať už se to týkalo využívání rádiových kmitočtů, které zejména pak v období války byly velmi cennějším asetem a sloužily k tomu, že vlastně i rozhodovali o tom, jakým způsobem ta která bitva nebo ta která válka dopadne, tak stát držel nějakým způsobem monopol na komunikaci na dálku, na tu základní regulaci toho prostoru. Ostatně vidíme to dneska, Českou poštu stále drží český stát, byť ten strategický aset tam je asi už jakoby minimální. Ta regulace vždycky ztrácela na technologiích v těch regulačních cyklech nebo v těch inovačních cyklech. Zákonná pravidla, které vlastně si stát stanovoval, horko těžko vlastně dobíhala ty technologie a snažila se vlastně přizpůsobit těm technologiím. Hlas z analogu na digitál, data z 2G přes 3G na 5G, všechno vlastně přinášelo nějaké nové regulační úskalí. Jiným způsobem stát reguloval vstup do odvětví v momentě, kdy tady měl ve vzduchu analogové televizní vysílání. V momentě, kdy přecházel na digitální televizní vysílání, přinášelo to nějaké výzvy jak těm operátorům sítí, tak těm, co poskytují obsah. A v momentě, kdy se ten obsah vlastně demokratizoval přes ten internet, a vlastně kdokoliv si dneska může pustit na YouTube vlastně svoji vlastní internetovou televizi v podstatě a musí v uvozovkách jenom respektovat pravidla té platformy, na které vlastně poskytuje ten obsah,
tak zase na ten stát to klade úplně jiné nároky a ten stát vymýšlí jiná regulační pravidla, než by vymýšlel v tom analogu, kdy věděl, že on je ten gatekeeper, ten dveřník, který hlídá ten vstup do toho sektoru. Protože jsme členy Evropské unie, tak tady máme soubor pravidel, která tady určitě nejsou přečtení, ale vlastně tohle jsou směrnice, rozhodnutí, nařízení, která upravují a regulují jednotlivé části digitálního sektoru, ať to jsou telekomunikace, ať to je digitální bankovnictví, ať je to ochrana spotřebitele v digitálu, velké platformy. Je super, že Evropa se snaží mít nějaký podobný přístup, může ho mít. Většina z toho jsou směrnice, které vy vlastně musíte přepsat do národního právního řádu a tyhle ty směrnice při každém tom přepisování, stejně jako když hrajete tichou poštu, tak na konci je trošku něco jiného, než bylo na začátku v tom lepším případě. Tak tady v případě, že přepisujete tu směrnici, tak stejně máte 27 národních úprav, které se vám liší. A i když se Evropská komise snaží cestou nařízení, kdy vlastně řekne, ano, tohle je ta norma, tohle je to maso, které se vlastně vztahuje, tak potom tady máte zase 27 jednotlivých úřadů, které si to maso vykládají vlastně podle svýho a mohou prostě ty pravidla si vykládat podle svýho. Příklad GDPR, pokud se podíváte, jakým způsobem je uplatňováno v Česku, jakým způsobem je uplatňováno ve Španělsku, najdete velké rozdíly a vlastně je to jako nějakým způsobem deficit toho, že tady je nějakých 27 států, který to každý jako vnímá trošku jinak. Já bych teďka se chtěl jakoby zaměřit na nějaký 3-4 příklady, kdy regulační pravidla zasahují do nějakých oblastí, jakým způsobem vlastně třeba dobrý záměr může být torpedován. Jedna z těch králičích nor, která je relativně čerstvá, byť byla vyhloubena před v roce 2009-2013, je otázka IPv6. IPv6 z pozice státu, kdy stát v roce 2009-2013 uložil všem ministerstvům poskytovat své služby přes protokol IPv6 a zavést prostě technologii DNSSECu. Gestorem materiálu, který tohleto ukládal, byl Ministerstvo průmyslu a obchodu. Proč? Protože Ministerstvo průmyslu a obchodu je zodpovědné za správu internetu, účastní se mezinárodních setkání IGF a podobně, tam, kde jsou vlády přizvané. A problém tohoto materiálu je, byť měl nějaký způsobem krátkodobý efekt, že vlastně nikdo nehlídal jeho naplňování. Od roku 2015, kdy ministerstvo přestalo reportovat vládě, jakým způsobem je vlastně ta povinnost splněná, tak vzniklo několik nových služeb státu, vznikly některé nové ústřední orgány státní správy typu Národní sportovní agentura a podobně. A nikdo jim neřekl, hele, když budeš spouštět ten web, když budeš spouštět tuhle službu, tak tady bacha, ještě ti to musí běžet na šestce, protože kdysi vláda 2013 přijala nějaké usnesení. Kdo to říkal? Říkali to ajťáci na Twitteru, říkali to, dělali si z toho srandu, ale to vlastně bylo to jediné, protože zrovna pokud ten ajťák z toho úřadu byl taky na tom Twitteru, tak byl kolikrát rád, že vůbec spustil tu službu, že mu to běhá. IPv6 nechtěl řešit, nikdo to po něm nechtěl, o prémie nepřišel, o plat nepřišel. Takže nikdo to vlastně nehlídal a ten systém z roku 2013, kdy jsme byli chváleni jako lídři podpory IPv6 a přechodu na ní, tak jsme se dostali vlastně pod průměr Evropské unie i světa v penetraci vlastně rozvoje IPv6, jak ostatně uvádí různé statistiky, naposled vlastně RIPE, když porovnával státy střední Evropy. Rok 2024, minulý týden vlastně vláda přijala usnesení, které má ambici vlastně restartovat, ukládá ministerstvům
dodatečný termín pro splnění těch povinností, aby jejich služby běžely i na IPv6 a podporovali DNSSEC. Část toho se vyřeší přechodem na gov.cz, zejména teda ten DNSSEC asi. Nicméně ta IPv6 úplně ne, což uvidíte potom. Současně ten samý týden se vláda pokusila spustit e-dokladovku, nebo e-doklady, teď nevím, jak se to přesně jmenuje. A hnedka vyběhlo, že vlastně e-doklady neběží na IPv6. Jak je to možný? Stát, bohužel, ať se nám to líbí nebo ne, prostě není jedna entita, není jedna osoba. Je tady jedna ruka, která se snaží vlastně tlačit protokol IPv6 tak, aby ten stát měl nějakou robustní infrastrukturu, aby byl připravený. A ta druhá ruka to prostě ještě nezjistila. Ta druhá ruka si někde bastlila e-dokladovky, je ráda, že je ráda, a prostě ta IPv6 tam prostě nebyla na tom seznamu z nějakého důvodu. Takže z mého pohledu je dobrý, že stát, jsem zapomněl říct tu důležitou věc, v tom usnesení taky stát řekl, že státní služby přestanou běhat na IPv4 6.6.2032. Z mého pohledu je dobře, že ten stát jako si znova řekl ten směr, chci IPv6 a nechci spolíhat na IPv4. Nicméně neznamená to, že se to automaticky stane, byť už ty povinnosti třeba můžou být, částečně jsou nějaké vyhlášce. Každopádně neznamená to, že pokud se to nechá spát, pokud to i komunita nechá spát a nebude prostě šít do těch lidí na Twitteru, nebude do nich šít normálně, tak se nic nestane. Prostě se to zase zapadne, protože to prostě nebude priorita. Pokud tady budu stavět jadernou elektrárnu, tak ta IPv6 prostě není prostě na ta priorita pro ty lidi, kteří by na to měli dohlížet. Myslíte si, že stát přestane poskytovat služby na IPv4 v roce 2032? Kdo si myslí, že jo? Dobře, mě trochu mrzí, že si to nemůžu vyfotit teďka, až pak si to odstříškovat. Poslední optimisti v Čechách. Jak jsem říkal, ve Fenis Czechu jsme si cvičně udělali i jakým způsobem je ta povinnost IPv6 plněna na doméně gov.cz, tady je pár úřadů, které vlastně přišly nějaký vzorek. Není to plněno automaticky. Mně by se moc líbilo, kdyby existovala nějaká interaktivní mapa, kde bych si mohl jako vyzoomovat jeden úřad a vidět ty úřady, které jsou pod ním, a viděl, v jakém stavu ta infrastruktura vlastně je. Jaká bude budoucnost, tady uvidíme, pár optimistů tady je. Další use case, regulační novela zákona o elektronických komunikacích, který v podstatě přináší technické úpravy a potom úpravy do řízení vlastně regulátora, kdy model rada se nahrazuje modelem předseda dva místopředsedové. Tento zákon prošel klasickým mezirezortním připomínkovým řízením. Nicméně právě to, že vlastně ten systém tvorby regulace není vždycky transparentní, není vždycky předvídatelný, tak chci ukazovat na tomhle případě, kdy paralelně vlastně byl přijímán a projednáván konsolidační balíček, známý balíček, kdy zhruba 60 zákonů se měnilo a byla krátká připomínková lhůta 5 pracovních dnů. A tento konsolidační balíček parlamentu v komplexním pozměňováku přišel s úpravou paragrafu 97 zákona o elektronických komunikacích, který řekl,
že úhrady za odposlechy a data retention a dotazy z databází jsou minulostí a nebudou vlastně hrazeny, respektive bude hrazen pouze úkon a cena toho úkonu bude stanovena vlastně prováděcí právním předpisem, který zatím nikdo neviděl. Zřejmě to, že to prošlo v tom komplexním pozměňováku ke konsolidačnímu balíčku, tak to vlastně vyděsilo i ty samotné předkladatele, protože vlastně paralelně teď probíhá jednání právě nad tou technickou novelou, aby se tento stav vlastně napravil, aby vlastně ten systém, který je nějakým způsobem funkční z pohledu toho, že stát chce po operátorech nějakou službu, službu třeba provozních lokalizačních údajů nebo odposlechů a měl by za ní vlastně platit. Kromě jiného je to nějakým způsobem regulační mechanismus, protože v momentě, kdy já řeknu, dotazy do databáze jsou zadarmo, tak se mi rozhodně nesníží počet dotazů do databáze, ba naopak, vlastně každý vlastně se mě bude chtít ptát. Takže nějakým způsobem se hledá mechanismus, který nastolí tu rovnováhu a který vyloučí to, co se dělo teďka, kdy některé subjekty, některé povinné subjekty, které vlastně ukládají provozní lokalizační údaje, vlastně předkládaly projekty, respektive žádali o platby, které nebyly vlastně relevantní a požadovaly víc a víc. Vlastně ten graf, který ta policie v současné době má, je vlastně ne vlastně konstantní, ale stává se z něj nějaká hokejka, která má prognózu místo 300 milionů vlastně ročně, která se standardně platila, tak do nějakých 800 milionů ročně vlastně během 2 let, kam by to mohlo vyrůst. Takže musí se tam najít nějaký ten. Současně, což je další problém, vidíme ambici dalších úřadů, které si chtějí šáhnout na tyto údaje, ať to je Úřad pro ochranu osobních údajů, který by chtěl mít provozní lokalizační údaje, možnosti na ně šáhnout, tak vlastně různé finanční evropské instituce. Dotaz? Aha, já jsem si, že máš. Tak, 5 minut, kybernetický zákon, asi se tady ještě o něm bude hovořit. Nový kybernetický zákon má primárně implementovat vlastně revidovanou směrnici o kybernetické informační bezpečnosti a současně vlastně NÚKIB tam dává další úpravu a ta úprava se to týká bezpečnosti dodavatelského řetězce. To jsou ty paragrafy, ke kterým vlastně směřovalo nejvíc připomínek v mezirezortním připomínkovém řízení, které po veřejné konzultaci proběhlo vlastně v létě. Původní ambice byla předložit návrh zákona v září do legislativní rady a do vlády. To se nakonec stalo vlastně až těsně před Vánoci. A tady se dostáváme k dalšímu momentu, který nám trochu částečně ovlivňuje tvorbu vlastně digitální legislativy. To jsou politická rozhodnutí. Tady jenom drobně, jakých úprav jsme se dočkali právě v rámci toho mezirezortu, kdy do mechanismu vlastně bezpečnosti dodavatelského řetězce byla nově zahrnuta Bezpečnostní rada státu jako nějaký další konzultační orgán a sektoroví regulátoři, kteří nějakým způsobem budou dávat stanoviska. Jak jsem říkal, politické rozhodnutí. V rámci elektronické knihovny úřadu vlády je možné vlastně dohledat, že NÚKIB 19. ledna stáhnul vlastně ten návrh, který poslal vládě, aby po 3 nebo 4 hodinách nahrál vlastně ten návrh vlastně zpátky, který se nicméně neliší co do obsahu té normy, toho návrhu. Ty paragrafy zůstávají stejné až na nějaká drobná slovíčka legislektech, ale liší se v počtu subjektů, se kterými má NÚKIB vlastně rozpory. A tady můžete vidět, že v předkládací zprávě
té první verzi bylo vypořádáno 816 připomínek, souhlasně 589, to znamená NÚKIB jim přesvědčil. A v druhé verzi bylo vypořádáno 818 připomínek a souhlasně stále stejný počet. Tudíž lze z toho prostou dedukcí vyvodit, že subjekty, které měli rozpor a nesouhlasili s tou úpravou, souhlasili s tou úpravou nakonec. Teďka bude následovat Legislativní rada vlády. Vláda pak přijme ve stanovisku Legislativní rady vlády pravděpodobně tu úpravu a poběží se další proces ve Poslanecké sněmovně, kde s ohledem na tu problematiku lze očekávat poměrně zběsilý lobistické aktivity. Tak. Nicméně nový zákon o kybernetické bezpečnosti je připraven, ale paralelně nám ministerstvo vnitra, respektive generální hasičský sbor připravuje návrh zákona o odolnosti subjektu kritické infrastruktury a ejhle, i tento zákon nám hovoří o dodavatelských řetězcích a dává pravomoc ministerstvu vnitra vlastně nějakým způsobem zakazovat dodavatele, o kterých si myslí, že představují významné ohrožení bezpečnosti ČR. Tudíž zde budeme mít dvě normy, které se sice dotýkají trochu jiné působnosti, kyberbezpečnost, odolnost kritické infrastruktury. Nicméně v tom reálném světě tam vidíme jako velmi časté průniky a co se tedy stane, když na jednom seznamu NÚKIBu ten vendor bude vyhodnocen jako nedůvěryhodný a na druhém seznamu ministerstva vnitra nebude a státní tiskárna cenin si objedná prostě tohoto dodavatele. Je to možný, není to možný, jakým způsobem se bude postupovat, uvidíme. Nicméně je to něco, co rozhodně nepřispívá vlastně té srozumitelnosti právních norem a tím bych chtěl vlastně ukončit svůj povzdech muže ve středních letech nad složitostí regulace. Právní norma má být srozumitelná, příprava má být transparentní, mám vidět, jaké povinnosti se mě dotýkají, pokud jsem adresát, kdo je po mně může chtít. Pokud já to nevím, tak a mám pocit, že různé elity tady připravují nějaké normy, které se mě dotýkají a které ovlivňují můj život a já s tím nemůžu nic dělat, tak to rozhodně nepřispívá k nějakému demokratickému vnímání společnosti a k nějakému chování, které by bylo jakoby predikovatelné. Takže myslím si, že teď ještě chvíli pojedeme v těch regulacích trošku na plný plyn, než se vlastně trochu zacyklíme v té králičí noře a potom to možná trošku bude menší výbuch, ale potom začneme znova s těma praporkama mávat a dorozumívat se těmi kouřovými signály. Každopádně děkuji za pozornost. Pokud jsou nějaké otázky a pokud to není státní tajemství, tak vám to řeknu. Marek Mikuš, dobrý den. Vy jste zmínil NIS 2 a vlastně ještě dřív, než tohle všechno začne platit, tak finanční instituce budou řešit DORu jako kybernetickou odolnost finančních institucí, což samozřejmě dopadne i na ty ICT dodavatele, ať už cloudový nebo komunikační. Jestli to není ještě větší problém pro ty firmy, že vlastně všichni tady očekávají, že NIS 2 na ně dopadne za 2 roky, a vlastně 17. ledna 2025 už dostanou DORu, nebo což už by vlastně měli dávno řešit, takže jestli to není ještě větší problém než NIS 2. Určitě, jakoby v momentě, kdy vy se budete specializovat na nějaký segment zákazníků a tento segment bude bankovní sektor, což je svým způsobem specifický segment, tak se předpokládá, že budete mít prostě dostatečný počet expertů, kteří se s tím letou. Ta tiskárna cenin tam samozřejmě taky bude. Řada firm ve Fénixu samozřejmě poskytuje služby platebních brán a podobné věci, což tam samozřejmě spadne taky. Určitě. Potom je ještě problém, nebo trošku problém, jako dřív jste věděl, nebo ten úřad se byl schopen vás najít a říct vám, jo, ty jsi regulovaný podle této normy a máš tyhle ty povinnosti. Teďka hodně nových právních norem vlastně
předpokládá, že vy se samoidentifikujete k plnění té povinnosti a že vy vlastně tedy jakoby částečně odmakáte tu regulaci vlastně za ten daný regulační orgán. Super, máme ještě nějaký dotaz? Jestli ne, tak ještě jednou děkujeme. Já děkuju a díky, že jste se tady ocitli v tom regulačním panelu v takovém hojném množství.